nás zaslechli. Jdeme. Je pozdě. Rozpusť si vlasy. To nepomůže, je cítit přes celý hřiště. Neměl jsem tě sem brát, mrzí mě to. Co? Buď sticha a drž se za mnou. Mám dojem, že tohle je vaše. Děkuju. Jsem Loran. Tohle je Viktorie a James. Jsem Carlyle a tohle je má rodina. Ahoj. Obávám se, že jste nám svým lovem způsobili potíže. Omlouváme se. Nevěděli jsme, že je tohle území zabrané. Ano, no, máme kousek odtud rezidenci. Vážně? No, už nebudeme dělat problémy. Jen tudy procházíme. Lidi nás sledovali, ale svedli jsme je na východ. Mělo by to být v pořádku. Výborně. No a nechcete další 3 hráče? Ale no tak, jen jednu hru. Jistě. Proč ne? Pár z nás už odchází, tak místo nich. Nadhazujete. Budete koukat, jaký mám odpal. Myslím, že vás zvládneme. No. To se uvidí. Máte tu svačinku? Člověk? To děvče je s námi. Možná byste měli jít. Jak vidím, hra skončila. Půjdeme. Jamesy. Odveď Belu pryč. Běž. Tak jo, dobrý, jsem v pohodě. Myslíš, že po mně půjde? Ten James je stopas, je posedlý lovem. Četl jsem mu myšlenky, rozpoutala to má reakce na hřišti. Udělal jsem z toho pro něj tu nejskvělejší hru. Už ho nic nezastaví. Co budeme dělat? Musíme ho zabít, roztrhat ho na kusy a spálit. Kam jedeme? Co nejdál od Forks. Asi trajektem do Vancouveru. Já musím domů hned. Odvez mě domů.